Takže čau lidi, Kliper se to hraje a já vás vítám u dalšího videa. Toto video bude vlastně, vidíte, že my jsme ve studiu, které znáte z hlavního kanálu. Ano, mé studio se stěhuje a bude v téhle místnosti, ale uvidíme si to a setup je hned tady. Mám už tady nějaké samé věci, které jsem našel a taky svůj noťas, na kterém mám videa, takže těšte se na to. Jdeme na věc. Takže fajn, tady tyhle věci se uklidijou a tady na tomhle stolu bude můj YouTube, vlastně setup. Tady mám věci, vidíte, spousta káblů a to jste neviděl ještě tady. Tam mi jich je to trošku víc a tohle vlastně všechno. Tohle prdoško budu muset vyměnit za další. Hned to bude. Já jsem na rozkladný. To je jedno, snažil jsem se to zkusit. Chuj, jsem přebyla tohle prdoško. Nevím, proč jsem usala tohle. A je reproduktory. Tak jo. No nic, jdeme to tady uklidit. Takže fajn, lidi, pardon, musím to říct přes záznamník, to je tím, že se mi to poškodilo, ale říkám tam, že se můžeme vrnout na setup a jdeme na to. Tak. Tak fajn. Jo, pardon, já jsem se velik. Pardon za zvuky, pokud je slyšíte, to natuším. Já jsem lízal spod stolu, protože mě tam něco zapadlo a musel jsem to vytáhnout a potom dojde ještě pro jednu věc, ale nic. Jinak, bereme prorodku, tady ho zapojíme a počkat, tady jsou furt papíry. Takže ty papíry budou muset jít do pravidelny, neboli i sklad. Pak to samo tuším, že něco se tam zpívá. Co to je? Nemám baru. Je? Ho? Nějaká fleška? Otestuji, pokud funguje. Ještě dneska. Lepící páska. Pása hodí. Takže, tak, jo, další bude, další je na řadě, začneme asi s tímto. Tak, já jsem se rozhodl, že to bude sem, jako zaměřovat, kvůli tomu, že bych že jsem mi tady nechtěl zatahovat plátno. Teraz prostě rodlo, ne plátno. tak, zapojili jsme to, teď to tam má jenom provleču. Tak. Prostě je to tam celé takový nacpu. Hezky. Dělej nacpy se už. Tak. Trochu se zase to? To tam nechám. Tak. Další. Další je to. Reproduktory. To musí být spíš nejblíž. Musím zjistit, jaké dlouhý kábel totiž.
dosáhne. Počkat. Řekl jsem... Doufám, že funguje. Tak, reprávky. Tak, teď, počkejte lidi. Tak, tady mám tuhle část. Tuhle budu muset obmotat. Dát nahoru, napojit to počítače. A tady to... Jsem tady. Tak, tady... No, už se napál. No, tohle bude má skřínka na dráty. Ty vole, kolik jich tady má nadchvaný. To ani... A to jsem zacpané. To je skoro celé zacpané lidi. A... Počkat. To má tohle nabíječku, bohometrovku. No, já jenom mám to harmose. No, tak... Tohle bych mohl navíc, že mi to dosáhne až sem a nemusím to vtáhat, tak se budu telefon nabíjet tady. Víte, proč spěchám lidi? To je tím, že zítra v 7 máme matematiku. A učitel nám dává každý den. Takže spěchám. Tak. Tak. Tak jo, mám to být. Tak. Teď dám kameru zpátky. Já mám tři kamery. Jedna je mobil, druhá je ty, na kterou natáčím a mobil má navíc u sebe v pokoju a třetí tady se vám brzo ukáže. No nic. Já vám dám jenom tu kameru z lepšího pohledu a zase vám dám timelapse. Teda timelapse. Tak jo, jdeme dál. Vypni se už. Celebrate good times, come on. It's time to celebrate and have a good time. Zapomněl jsem se tam rozloučit, tak tohle by bylo z tohle videa všechno a vidíme se u dalšího videa. Zatím zdar!